sem zpět lidi. Dáme si soupravu. Tady. 4, 5, 2. Jdeme stanice Brno. Do stanice, myslím, že Lipnice nad Sivou. Ale pane, to by... Dobře, jsem zpátky. Můžu bez brblačinky. Já se omlouvám, mě ta hra vyfotí.
můžete lidi povšimnout, přijet do Senice, Senice byl ve 12.33. Já se mám ozvu, až bude odjezd. Tak jsem zpátky lidi. Zbývá nám necelých asi 30 vteřin do odjezdu. Tato mapa je normálně ke stažení. Není v základním balíčku hry. Jo. A Homemocim 2 mám kreknutej. To znamená staženej zadarmo. Jinak to stojí 60 korun. O kolik? Takže houknem na průvodčího. Takže máš houknem on. Průvodčí odhoukl. Dveře jsou zavřený. Čekám, jedem. Takže otevřeme dveře, šup, a já se vám ozvu zase. Tak jsem zpátky lidi, jinak promiňte, hru točím poprvé v životě. Takže máme kolik? 12.38, odjezd je ve 39. Brzy, plyn. Můžeme čekat. Takže jsem zase zpátky lidi, 45 vteřin do odjezdu. Houkneme průvodčího, je 12.38, 50 vteřin. Houkneme, aby zahoukl nám z průvodčí.
Nakonec ne lidi, ozvosávač bude zase na odjezdu. Tady jsem tady lidi, trošku jsem to nevychytal, koukám. No jsme v cíli. Dobrý. Další bude koky pěst. Takže jsme tady zpět lidi, a i čolechci. Máme krásnou, jsem se na jednu. A jedem lidi. Mě lidi nebaví čekat. Rovnou jedeme na obratiště. Tímto se s váma loučím ze hry Humor Masim 2, čau.